Jindřichohradeckým starším dorostenkám se dařilo na turnaji žirovnického jednorožce. Je to sedmý ročník, v kategorii starších dorostenek máme tady pět týmů. Jaké to jsou? Jsou to týmy z Čech, měli jsme přislíbenou účast i z Tupavy ze Slovenska, ta bohužel nedorazila. Je to Lázně Kinžvart, DHC Plzeň, Velké Meziříčí a domácí a i Jindřichohradec. O vítězství v turnaji rozhodl duel jindřichohradeckých s celkem Velkého Meziříčí. Ve druhé polovině utkání Jihočešky dominovali a vyhráli rozdílem 10 branek. Měli jsme hodně trháků a taky jsme si měli dobrou obranu, že jsme si povídali, kdo má koho mít, a to myslím, že bylo rozhodující. Zastřílela jste si pořádně, kolik jste dala vy gólů? Teď jsem dala jenom jednoho, moc jsem si nezastřílela. V sedmém ročníku turnaje se utkali prvoligové i druholigové celky, které tak prověřily své síly před další částí svých soutěží. Začátek roku byl v kulturním domě Beseda ve znamení stěhování. Otevřely se tady nově zrekonstruované sklepní prostory, v nichž vzniklo polyfunkční centrum. V provozu jsou od ledna letošního roku. V první týden v lednu se sem stěhovaly víceméně veškeré neziskové organizace, které provozují ve Velencích sociální služby, a stěhovaly se sem z původní Jungmanovy ulice. Hned tady za námi vlastně je nízkoprahový klub pro děti a mládež, ten se jmenuje Brána, a vlastně u nás ho organizuje společnost Tempery, a hned vedle v kancelářích společnost Tempery ještě provozuje sociálně aktivizační službu pro rodiny s dětmi, tam hodně pracují s OSPODem. Dále ještě máme tady vlastně poradnu pro hledání zaměstnání, poradnu pro hledání bydlení a pak také občanskou poradnu, kterou provozuje oblastní Charita Třeboň. Nejrychleji se tady zabydlely děti, které navštěvují nízkoprahové centrum Brána. Určitě je to vylepšení, už jenom kvůli tomu, že tady máme k dispozici zahradu, takže jen co bude hezký počasí, tak budeme moct okamžitě ze dveří vyběhnout na zahradu a užívat si hezkého počasí, vzduchu, volna, takže určitě vylepšení prostor to je. V Českých Velenicích působí nízkoprahové centrum už 3 roky. Věnují se tady dětem ze sociálně slabých rodin. Co můžu mluvit jako za pracovníky, tak myslím, že nízkoprahový klub má úspěch, uživatelé docházejí a myslím si, že i jsou spokojení podle reakcí. Ten pokrok už je vůbec jakoby k tomu chování vůči okolí. Že ze začátku to bylo takové to, že nevěděli, jak se chovat, nepozdravili, a teď, jako když už si můžu říct, samozřejmě, není to úplně jako úplně super, ale musím říct, jako, že už tam ty pokroky jsou vidět. A i vůči třeba z přípravy do školy naučili se, že si u nás můžou dělat přípravu do školy, můžou si přijít s domácím úkolem, v klidu si ho tady napsat, takže pak nemají problém ve škole s tím, že by neměli třeba z přípravu. Město mohlo sklepní prostory proměnit díky přispění z dotace Ministerstva práce a sociálních věcí. Celkové náklady na tento projekt byly 12 milionů 800 tisíc a v tuto chvíli se vlastně vyřizují poslední administrativní věci týkající se dotace. Ta dotace by měla být ve výši 10 milionů 500 tisíc. Z tmavých sklepů vznikl rozsáhlý prostor s hernou, kancelářemi, sociálním zařízením i technickými místnostmi. Architektonicky se proměnily určitě opravdu hodně, protože z původních sklepních prostor, sklepních kojí, vznikly krásné prostory s vlastně se skleněnýma průhledama, takže úplně vlastně ten vzhled je úplně jiný. Vznikly tady i kromě těch prostor ještě nově opravené prostory a zázemí pro herce, kteří budou nahoře v sále vystupovat. Při rekonstrukci se našly také schody, které vedly kdysi na hlavní sál. Teď jsou zajímavým prvkem, který připomíná historii budovy. A jaká je současnost Besedy? Kulturní dům Beseda je využitý tady v těch sklepních prostorech, potom vlastně v prvním patře je už několik let opravený kulturní sál, kde se pořádají plesy. Potom ještě v prvním nadzemním podlaží, tam vlastně probíhá 2x týdně mateřský klub Piškůtek. V jídelně se schází zase senior klub 1x týdně, takže se dá říct, že už ten dům je docela hodně obsazený a využitý.